bei Sir Josef Fousken. A Josef Fousek, ten má takovou krásnou filozofii životní, právě o setkávání lidí, že by se nemělo prošvihnout žádný dobrý setkání, protože z toho se skládá vlastně ten náš krátký život. Takže já jsem strašně ráda, že jsem teď tady s váma a děkuji vám za to. Pane Zatele, písničku, tak je to ve středním rytmu. Neuženete se, i když byste to